hrozně dobrýho stopa, jel jsem až do předměstí Paříže, do Fontaine se to jmenuje. Tak to je dobrý, ty vole. Přímo to předměstí. Přišel jsem tam k té cizinecké legii, samozřejmě, otevřeli si ty brány, přišel týpek, zasalutoval, pasport, že jo, jakoby doklady chtěl. No, Říkám, no, jako, že prostě nemám. Prostě nemám. A on jako, že bez tohohle tam mě vzít nemůžou, ne. Tak jsem šel na komisařství, tam mě to trvalo asi 6 hodin, než jsem to vyřídil na tom komisařství, protože tam se tomu neříká fízlárna. No, jasný, a tam byla ženská, která uměla trošku francouzsky, trošku anglicky a trošku rusky. 3 řeči. A pak tam seděla ještě naproti ní taková ta komisařka internacionální mrtka, jestli víš, co to znamená internacionální, že jo, samozřejmě vlastenecká jako svět. Jo, vím. A teďka si to nechtěla prostě nechat vysvětlit, ne? Tak tam volala na český konzulát, kdo jsem, jak jsem, prostě co já tady dělám, že jo, tak jsem jim to všechno vysvětloval do toho telefonu, skrz jsem to prokládal ještě pro tu ženskou, že teďka se to tam nějak tak vysvětlilo. A najednou mě vystavili náhradní doklad totožnosti, jako ty, když tady dostaneš ten, vole, zelený papír, když ztratíš občanku, ne? Takže teďka mě vystavili, vole, doklad, který byl vo formátu A4. Ve formátu A4 a teďka ona tam psala to jméno, že jo, Radek Kraus, oni to tam neznají, tam to je šamej, Žadché, Liseva a tak dál, že jo. Teďka mě vystavili ten náhradní doklad, tak samozřejmě s tím náhradním dokladem jsem zase běžel, prostě jakoby ty cizinecký legy. Tak se tam zase prostě jakoby stoupnu, že jo, zase se otevře ta brána, za stýpek prostě jakoby to, že jo, pozuje a... Is here, my passport. Jo, prostě lámaná angličtina, bylo mě nějakých 18 let, že jo. Is here. Kecáš, kámo. On se takhle vzal ten doklad, se na něj podíval, že jo, podíval se na mě. Tam nemáš fotku, ne? A on, no foto. No právě. Jo. A najednou prostě, hele, sorry, jakoby v angličtině, nebo prostě, jak on to přelámal, říkal, hele, sorry, já tě bez tohohle tady vzít nemůžu bez té fotky. Ty jsi neměl ani v občanku? Ne. Tak bylo asi 10:30 večer na A4, že jo, na té hlavní, prostě, co máš v té Francii. Jo. Já jsem se rozbrečel jako malej kluk, že jo. Říkám, ty vole, to je v prdeli, prostě, jako co já tady budu dělat, že jo. No říkám nic, nezbyde mi nic jiného, než aby šel domů do Čech, že jo. I'm pro Czech Republic. A to ještě hrozně moc lidí tam mělo problém s tím, že řekneš Czech Republic a oni, kde to je? Co to je? Jo, okay. Tak ne, tak řekneš I'm Czechoslovakia. Dá si chulimanga. Oni přesně na ten hokej. Chánov. Jo. A největší mrda byla to, že já jsem šel 25 kilometrů, vlastně jakoby tady máš to předměstí Paříže a první benzínka je nějakých 25 kilometrů, že jo. Po dálnici, kde ti ty auta lítají, já nevím, 200 nebo 150. Teďka ti neřeknu, že jo. Tam mají neomezenou rychlost jako v Německu. No. Tak jsem šel, vole, na tu benzínku, že jo, tam jsem se vychrápal, prostě na hajzlech, vole, zbudil jsem se ráno a říkám, ty vole, do prdele, já se potřebuju dostat domů, protože nevím, co mám tady dělat. To byla první cesta do Francie. Tak jsem vylez z té benzínky a tam byl Parkplatz, německy se tomu říká, jakoby parkoviště. Já vím. A první kamionák, kamaráde, kterýho jsem viděl, tak měl tu značku, jak teďka jsou, vole, PL, že jo, Polsko, CZ, Dčko, jakoby Deutschland, že jo, a to. Tak ten USA. Teďka koukám, vole, na tu značku CZ, že jo, prostě, hele, tak zabouchal jsem na ten kamion, on se probudil, že jo, roztrhanej, vykouk z toho okýnka, co potřebuješ? A já říkám, mluvíš česky? A on, no, já jsem z Čech, jakoby, takhle, tyhle. A říkám, hele, prosím tě, týpku, jsem takhle v prdeli, můžeš mě odvízt domů? A on, no jasně, já jedu do Prahy, tak jsem k němu nasedl, jo. A on na mě, já jsem tam takhle seděl a on na mě, máš hlad? Říkám, nic si nedám. Prej, já mám tady párky takový český ještě zakoupený, říkám, možná trošičku bych si dal, tak jsem mu tam sežral 2 konzervy, těch párků, že jo, co jsou ještě zabalení, prostě v té konzervě. A najednou vidíš, Rozvadov, Plzeň, že jo, a prostě Praha, už si říkám, ty kousek je hlavně domů, že jo, 100 kilometrů od Prahy. Ten týpek byl tak hustý, že mě vyložil, nekecám ti asi nějakých
třeba půl kilometru od domova, prostě on stavěl v Jablonci, v průmyslové zóně, v Liazu, takhle mi vylozil a takhle ještě tady máš kilo, 2 stravenky a prostě běž. Jo, už jsem je chtěl taky zbavit. Říkám, dobrý. Jsem teďka stál na ti dal na vlak. No jasně no. Takže teďka já jsem stále jakoby v tom Jablonci, v té průmyslové zóně a tam já mám hrozně moc známých. Jo, první od tamtuť mám teďku. Takže jsem stál teďka na té benzínce asi ve 4 ráno a říkám, ty píčo, co já budu dělat, to je zničenej, že jo, po té cestě. Potom. To je zničenej po té cestě. Říkám, no dám si kafe, tak jsem si dal jedno Radku, kafe. ty jsi knížka, normálně. A najednou, tyhle, si zpamatuju, víš, úplně husina, tyhle, z toho kafe, protože já kafe nepiju, úplně husina, husí kůže, ale furt takovej, vole, dominantně agresivní, nebo jak bych to měl říct. A klepu na tetu, že jo, stávej, její manžel jde do práce, teďka si mě najednou všimne, jak já klepu na ty dveře. Tak zavolá vlastně jako mojí tetu od bráchy, od mýho táty ségrů, že jo. Je tady Radek, pojď si pro něj, že jo. Tak ona si pro něj přišla, zvedla mě, dala mě do té postele. A já místo toho kamaráda, abych já chrápal. Samozřejmě, tak já na tom kapi. Říkám, dobrý den, jsem si vzal kytáru, začal jsem tam vlastně dát tu kytáru před těma dětma, co tam byli. A ona, jsi normální? Říkám, ne, já jsem přijel z